Sabina Slováková po prvním hracím víkendu první ligy žen za hat-trick Brno, tak jak si to viděla v té nové soutěži, jak vám šel ten sobotní zápas i ten nedělní? Jo, tak super, my jsme s holkama nadšený, včera nám ten bodový náskok pomohl na dnešní zápas, takže šli jsme do toho s odhodlaností a i když na nájezdy jsme to úplně nedotáhli, tak si myslím, že jsme dobře připraveni na další zápasy. Včera bylo to vítězství hodně výrazné, dneska naopak byl ten zápas dost vyrovnaný, jaký tam byly nějaký hlavní rozdíly? Já si myslím, že i ten dnešní zápas nás víc bavil, bylo to vyrovnanější, snažili jsme se o lepší rozehrávku, co se nám už v té třetí třetině už víc dařilo, takže snažili jsme se být víc v pohodě a myslím, že jsme na to měli to vyhrát. Co říkáš na svůj osobní výkon, nějaké body si tam dokázala dostat do té statistiky, tak jaký to bylo? Jo, jsem ráda za svůj gól, ale je to gól celého týmu, takže budeme se snažit o další góly a pokračovat. Tak super, díky moc. Jo, díky.